Litoměřicko, Roudnicko a Slánsko. Od krásné zahradyček v Litoměřicích plné ovoce a zeleniny přes roudnickou vinou révu a vinařské sady až po ovoce, které je v sadech okolo Slaného. Je to kraj, kde se lidem dobře žije. Je tady i dost průmyslových závodů, od papíren ve Štětí přes Lovochémii až po čížkovickou cementárnu Lafarge. A přitom tady trápí občany stejné problémy jako všude v této zemi. Stačí si přečíst noviny, aby jsme pochopili, jak lidé už mají plné zuby toho všeho, co se kolem děje. Je možné vůbec tuto situaci řešit? Je možné najít lék na to, aby naše společnost byla opět čistá? Není všechno paráda, co dělá. Ej, když zrovna mě způsobí strach, žádná moje píseň nemusí být celá. Není všechno paráda. Třeba ta nemocnice, kterou vidíme za mnou. Před pár lety byla privatizovaná, říká se, že poměrně podivně, za malé peníze. Je jí věnována péče řádného hospodáře. Dnes má problémy se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou a zdá se, že by mohla být i zrušena nebo alespoň omezen provoz. Necháme si to líbit. Takových případů, jako je Roudnická nemocnice, je daleko víc v celé republice. Naše společnost je nemocná. A ty choroby nikdo neléčí, ať to byla kuponová privatizace a kožený, ať to byly privatizace bank, takových případů je celá řada. A lidé se dneska důvodně ptají, je vůbec nějaký lék, jak tu naší společnost vyléčit? Musíme společnost vyléčit, musíme vrátit odpovědnost politiků a odpovědnost a respekt politiků vůči voličům. Hora Říp a praotec Čech. Symbol a naděje zároveň. Ano, naděje je. Dá se mnohé změnit. Chce to jenom jedno, nenechat to na druhé, mít odvahu a jít volit.